Nuže, 25. klasika Vánoční Slim Slam už asi 150. Elvis se zrovna, můžu vám to popsat, podíval na své imaginární hodinky, kalendář. Na ruku, které jako nemám. No jako já si prostě pamatuju, co já vím, že první Vánoční Slim Slam proběhl v tehdejším klubu Planet, vlastně v Porubě v tomhle datu a bylo to 25.12.2001. To jste měl 12 let. A teďka si musím vzpomenout, že tam vystoupil, vím, že tam hrál L+, tenkrát ještě pod pseudonymem Larry. A vím, že tenhle Slim Slam se jmenoval Kill the Fly. No, já teda vím, že jsi tam nehrál, protože jsi měl 12 let. To si ani neposlouchal Drum and Bass, ne? To ne, to začalo, jsi říkal 2001, takže 2002, nebo no, 2002. To se ty rychle jako to... Přes bráchu, přes bráchu. Vaše sety. Takže dáváme si o 2 vstupenky na teďka, na 2017. Pokladám telefon, linka je volná, takže můžete volat. Kdo se první dovolá, má to štěstí a budeme položena velice zaketná, ale přitom jednoduchá otázka. Trošku z historie. Trošku. A nebudeme se ptát na to, kdy byl první Slim Slam, jo? To by bylo moc jednoduché. Ano. Halo, kdo se nám dovolal? Darec. Ahoj. Takže kdo se nám dovolal? Řekneš nám jméno? Vašek dostal. Ahoj, Vašku, prosím tě, odkud nám voláš? Jsi Ostravy? Volám ze Studenky. Ze Studenky? Ze Studenky. Tak to si prošvih, no, tak ty za ní 4krát ten Slim Slam. Já jsem chtěl lístky na Zombiket. No, tak příští týden ještě. Tak příští týden můžeš ještě, no. Teďka voláš o lístky na Slim Slam. Chceš to jako vyzkoušet, nebo nechceš? Jasné. Jasné je jako ano, jo, OK. Ano, pohoda. Dobře, hele, tak na Slim Slamu vystoupí dvojice Optiv a BTK a Optiv kdysi začínal, anebo vydával s jednou 4střennou partičkou, která byla svého času hodně jako jiná než všichni ostatní demikaři, anebo všichni ostatní producenty v té době a dělali trošku jinčí sound. Věděl bys název tohoto projektu? Tak to nevím. Tak fajn ti dám napovědy. Já ti dám napovědy, tak za A Bad Company, za B Cause for Concern, anebo za C